čelíme mnoha výzvám. Po tom, co si automobilový průmysl a nejen on prožil 2 roky covidu, dnešní nelehká situace s růstem cen energií nutí výrobce k určitým restriktivním opatřením. A co se týká automobilového průmyslu, samozřejmě ten je na několikráté takovým způsobem, bych řekl, dotčen, protože ceny pohonných hmot samozřejmě odrazují ve využívání zejména těch automobilů, které jsou poháněny benzínem nebo naftou. A dá se říci, že ta poptávka, zejména po osobních automobilech ze strany spotřebitelů, bude omezována zejména kvůli velmi vysokým cenám pohonných hmot. Na druhou stranu automobilky dnes čelí výzvám i elektromobility, kdy infrastruktura v České republice ještě není na takové úrovni jako v západních zemích a představa, že by si zejména občané, kteří bydlí na sídlištích, měli v takové míře, jak je tomu například v nejvyspělejších skandinávských zemích, pořídit elektromobily, tak je otázkou, jakým způsobem zabezpečit nabíjení těchto elektromobilů. Ale to je patrně hudba budoucnosti, respektive 3-5 let. I na základě určitých informací, které na této konferenci například řekli zástupci z firmy ČES, které budují významně infrastrukturu pro elektromobily. Jiný pohled je takový globální, celostní, kdy se naprosto ukazuje, že zejména v západní Evropě automobilový průmysl pravděpodobně již je na té spadové křivce. Automobilky stále přesunují své výroby, když už ne do střední Evropy, tak dále na východ, tím myslím do Asie. Myslím si, že před Českou republikou jako celkem je velká výzva udržet ty produkce na těch úrovních, které jsme dosahovali, říkejme, kolem roku 18-19, když na předcovidovou úrovni, poněvadž opravdu struktura poptávky se mění. A teď, dle mého názoru, nás čekají nelehké čtvrtletí, které pravděpodobně přinesou recesi do České republiky, což se projeví samozřejmě i na poptávce po firemních vozech, respektive zákazníků od firem, ať už spediterských, anebo obchodních, což opět sníží poptávku po automobilech na českém trhu. Samozřejmě je tady i otázka jiná, otázka české koruny, protože koruna začala být poměrně volatilní a jednotliví producenti aut, ať už vezmeme Toyotu, Škodovku, anebo Hyundai, zejména 80-85% svých produkcí vyvážejí. A tady bude otázkou, jaký bude ten kurz a na které trhy vyvážejí, protože pravděpodobně občané z České republiky, pokud necestují jinam než v rámci Evropské unie, tak nezaznamenali významný růst dolaru. Je otázkou, jak i tento růst dolaru může zapříčinit některé zvýšené náklady na importy některých surovin, které jsou samozřejmě obchodovány v dolarech, což pravděpodobně opět prodraží samotnou výrobu. A na druhou stranu vždycky říkám po těch, říkejme, 19. ročnících na této konferenci, pokud budeme přemýšlet, budeme vzájemně se informovat a budeme mít otevřené hlavy, tak jsme schopni na pomoci minimálně udržení a rozvoji tady tohoto průmyslu.